Ne. Já nemám slav. Andro. Čupíto. Čupíto jsou klasová taky, ty vole. A ještě. B52, ale tak to je klasikou u mě. No taky tak vypadám zase do prdele. Dobčáčku. Příští pátek. Svatošce přijede Hanička. Ještě o tom říkala. To říkala. Nikomu to neříkej. Neřeknu. A oslavíme to. Oslavíme to, protože jí půjdeme ožrat. Kterou? Tu zlou. Haničku. Crazy. Já potřebuju papíkat, jinak se poblíkám. Já už. Víš, co je smutný? Že to ne, tak já v pondělí vyzvedávám penízky. Ale to chtěla všechny prachy. Za bráchový dárek. Co má? Vyzvedávám. Z narozeniny, vole. Zítra. Naštěstí nějaký kábel přijde pondělí, úterý, takže máme ještě čas. On spí. On nespí, on pouze odpočívá. Já potřebuju papínkat. Máme. Pantofle. Já jsem jí taky měla. Já nevím, já jsem jí vzala. A tam jsme za chvíli doma. Tak jdem. Tak jdem.